Joelito, už o tom víš, co se bude dít? Prej máš vypít 10 lahviček jedu. Sakra, dámy a pánové, psali jsem komentáře, že chcete, abych mu dal 10 lahviček jedu. Ty vole, Juan už je otrávený tak či tak a má tady svoji démonskou pekelnou místnost. Můžeš už přestat, dámy? Můžeš přestat už... Juane, nech to... Devadové, wait a minute, zkusme toho videa zanechat 5000 lajků pro to, abych příští video Juana vyhiloval osunou lahvičku za 1000 coinů a do komentářů napište slovo proklatej Juan. A nebo na to pošlu jako, aby ti zmaloval ten ciferník a byl ještě červenější. Mám pro tebe připravených 10 lahviček jedu veneneu matador krát 10. Ty krávo, já si myslím, že zemřít 10krát není super úplně cool a já si vezmu sebe ten sekáček a useknu ti hlavu. Co? Jseš první veneno matador, Juane, ale musíš mi ještě odpovědět. Ne. OK, tady máš. Juane, ne. Brácho, já nevěděl, že děláš jogu. Že jsi se sakra zlobil záda jak při yoga challenge. Dneska spolu natočíme yoga challenge. Hlavně Juane, to je kocour, který si zaslouží těch 9 lahviček jedu, protože se mi absolutně nelíbí, ale Juane, ježiši Juane, ty jsi zase špinavej, kde jsi to zase válel, že ty jsi zválel někde v ho... No! Venku na ulici. Já tě tady ještě skrom... Juane, ty vole, víš, co jsi to zaslouží, víš, co jsi to zaslouží, zaslouží si lahvičku jedu. No, pojď. Mě napsal do komentářů, že když vypije 10 lahviček jedu, tak mu naroste třetí oko. Takže bude mít oko uprostřed hlavy. Ty vole, Juane, já bych ti tam rovnou mohl nastolit další veneno matadora, ale... já tě potřebuji asi, víš co, hele, běž se předtím vyspat, pak ti to tam vykombím. O, vstávej, Juane. Ten úsměv, jak se usmál na mě s širokouhlým úsměvem. Víš co, Juane, ty jsi dlouho nehrál Flepito Juanito, takže čeká na tebe jedno kolo Flepito Juanito. Flepito Juanito, hele, maják. Ale Juane, ty jsi takovej, jo, moje provaní, že jo, tou trumpetou. Paráda, už jsi na full, to by stačily 3 levely a doplnil ses. Za to, že jsi byl takovej noob v té hře, tak sežer jedáka. Osmej jed. Hazmatado a Juane, dovolte mi se rozloučit s Juanitem, mistrem celého Španělska a bratrem My Talking Toma. Byl to chrabrej... Ne, byl to úplný dep. Ty krávo, tak jde znát, že ty lahvičky jedu ti dávají docela do těla. Tady máš další lahvičku jedu, protože nebudeš tady krkat jak totální prase, který by se mělo válet v chlívě někde. Hezký záda, hezká otočka, si hodil piruetku 360%. Hazmatado a Juane je dead. Juane, to chceš tam rovnou vyklopit další lahvičku jedu. Hezká, co hezká, ty vole, ty ani nemůžeš vidět přes ty oči, ty však máš černý jak totální popel normálně, jak kdyby si tam opékal bušty a totálně celý ty oči zhořely. Víš co, tady máš další lahvičku jedu, hoď si tady krásně otočku zádech, ty vole, a... sakra, zavolejte někdo, zavolejte někdo sanitku, ty vole, Juane si zlomil záda. Zbývá nám posledních 5 lahviček. Juane, já bych rád chvilku počkal a neusmívej se na mě takhle, neusmívej se na mě, stejně ty lahviček dostaneš. Stejně těch 5 lahviček dostaneš. Ne, Juane, to nehrozí, za to si dej za mě jednu lahvičku. Za to tam vyklop, Hazmatado a Juane. Juane je zase po smrti, ale nás to nepřekvapuje, protože my ho zabijeme ještě 4krát.
Poslední čtyři lávečky, Juane, a ty seš zase žíznivej a hladovej dokonce. Ty vole, tak to znamená asi jenom, já bych tě možná nakrmit, ne, počkej, Juane, ne. Já ti tam šoupnu jednu krysu, jednoho myšáka Stuarta Little ti tam šoupnu, jednoho Jerryho ti tam šoupnu, jednu krysu z popelnice ti tam šoupnu. Počkej, ne, ty seš špinavej, nejseš sakra hladovej. Já tě ještě jednou vyčistím, protože jsi špinavej jak popelnice. A šoupni ho tam. Ty zuby, jak jsem mu prohlik? Za to, Juane, víš co, Juane, pojď si se na chvilku zahrát, flepí to, Juanito. Jestli teďka trhneš rekord 10, tak to znamená, že tě neotravím. Jo, jen to hryzej, Juanito. No, co mám s tebou dělat, Juane, ty jsi trochu špinavej, že ty máš 100% špinavej zadek. Za to si dám tuhle lávečku jako předposlední a pak by ti mělo narůst třetí oko, takže teďka jí sežer, vypij ten jed, otrav se ještě třeba na milionkrát a pak ti čeká bonusová lávička. Ty, Juane, ty, lávičko, já vás dám asi společně dohromady. Co se to asi bude rovnat? Juan plus lávička rovná se... Juan po smrti! Juane, tak to sežer! A jestli ti naroste třetí oko, tak ti koupím plešáka. Seš mrtvej, Juane. Ale... já to jdu zjistit. Teď přichází ta ohosuná chvíle, kdy zapnu Juanita a zjistíme, jestli má opravdu třetí oko. Jestli ne... ta... aj! Juane, kde máš to třetí oko? Já si tě otrával 10krát a ono nic. Dámy a pánové, pokud ale tady dáte 5000 lajků, tak pro vás natočím příště video, ve kterém toho Juana vyhýlujeme a koupíme mu tuhle lávičku za 1000 coinů, která by ho měla uzdravit a z Juana už nebude démon Juana.